Na to by sa mala stať samotná Ukrajina, čo ja osobne považujem za dobrý základ akurát tak pre začatie 3. svetovej vojny. Ja by som požiadal našu slovenskú opozíciu, nech už prestane chodiť po európskych orgánoch a žiadať, aby nám zobrali peniaze. Ja ich vážne prosím. To je jednoducho nehoráznosť. My sa snažíme, hľadáme každé 1 euro, snažíme sa pomáhať mestám, obciam, snažíme sa pomáhať vyšším územným celkom. Je aj téma vyslania vojakov členských štátov NATO alebo členských štátov Európskej únie na územie Ukrajiny. Sú štáty, ktoré to absolútne podporujú a sú to pripravené urobiť okamžite. Sú štáty, ktoré to totálne odmietajú, ako napríklad Slovensku, a sú krajiny, ktoré hovoria, že treba to zvážiť. Viete, ja nepotrebujem francúzskeho prezidenta ako nejakého svedka, ktorý mi má niečo potvrdiť alebo má niečo vyvrátiť, ale poteší ma to, pretože v takejto situácii vyzerajú slovenské médiá a opoziční politici ako obyčajní hlupáci. Możemy wysłać do Ukrainy całą zbroń świata. Możemy tam wysłać mnóstwo pieniędzy, pomocy logistycznej. To jest moja opinia. Ale tej wojny nie uda się rozwiązać w sposób zbrojny. I będziemy za 2 lata w tej samej sytuacji, co jesteśmy dziś. Rosjanie będą w tym samym miejscu, co są dziś, a my będziemy mieli dziesiątki tysięcy więcej ofiar śmiertelnych. Ci, którzy twierdzą, że należy na Ukrainę wysłać wojsko, mają świadomość, że bez cudzego wsparcia zbrojnego Ukraina sobie nie poradzi, nie wygra tego konfliktu, ale to jest prosta droga ku III wojnie światowej. Provedla organizovaná skupina Roberta Fica. Ve středu se v Handlové nestal jenom v uvozovkách atentát na předsedu slovenské vlády Roberta Fica. Šlo o dobře naplánovaný a promyšlený útok, o terorismus, který provedla organizovaná skupina, možná zahraniční agenti, ale zcela určitě to nebyl osamocený střelec. Ale protože Československá televize vám nechce říkat, co si máte myslet, ukážeme vám fakta a závěr si udělejte sami. Ve středu 15. května 2024 ve 3:45 se v Handlové stal neuvěřitelný skutek. Atentát na předsedu slovenské vlády. Tyto obrázky okamžitě obletěly celý svět. Vypadají jako akce šíleného jednotlivce. Tak to asi mělo původně vypadat. Nesúhlasím s politikou vlády. A preto ste sa pred mesiacom rozhodol čo? Sú likvidované mass media. Prečo RTVS je napadaná? Prečo sú ľudia Mazak je prečo vyhodený z funkcie? Juraj Cintula je prý podle státních médií příznivcem Ruska. Uvažujme logicky. Proč by jeden proruský šváb útočil na jiného? Tohle vám neukážou. Jest ten moment, jak on tam protestował za Ukrainą. Tytuł poprawiłem. Slovenská policie odváží k výslechu Cintulovo ženu. Ona je utečenec z Ukrajiny a je podezřelá, že se aktivně podílela na přípravě atentátu. Velmi pozorně se dívejte na tohoto muže. Nepřišel jen tak náhodou se opřít o plot. Teď má oční kontakt s atentátníkem. Tutaj musimy na tego gościa zobaczyć, który podchodzi, oprzeć się o płot.
Přiznáváme, že této drobnosti si všimli jiní, naši diváci, a jsme vám za ní moc vděční. Všichni experti kritizují práci ochranky. Co se dělo v blízkosti cintuly, nikoho nezajímalo. Pozorně si prohlédněme zpomalený záběr. Cintula střílí a ochranka, hle, se k němu nemůže dostat. Vystřelil 5krát, přesto lidé u plotu stojí, jako by se nechumelilo. Opět oční kontakt. Cintulův bodyguard je nalevo i napravo. Vědí o sobě a drží plot. Dívají se přitom na sebe a na Cintulu. Policista vpravo byl kritizován, že prý utekl. Ne, on dělal prostor pro jednoho Ficova strážce, aby ten mohl oběhnout pevně držený plot. Za takovou vozovou hradbu by se nemuseli stydět ani husité. Dívejte se, lidé nejsou v šoku. Stojí, drží plot a ochranka se nemůže k Cintulovi dostat. Ještě jednou a pořádně. Ficovo strážci dělali, co mohli. Z druhé strany plotu stáli na každé straně muž a žena a drželi plot. Když byla hradba prolomena, pomalu a nenápadně odcházejí. Co dělají normální lidé, kteří nečekaně slyší střelbu? Utíkají, protože zvuk pistole je brutální. Policie a ochranka dopadli útočníka. Členové teroristické skupiny se mezitím tiše vytratili. Tady už je neuvidíte. Tohle jsou další neuvěřitelné, šokující záběry. Ficovi jde o život, záleží doslova na každé vteřině. Záchranáři před banskobystrickou nemocnicí si vykračují lážo plážo. Hlavní je zakrýt Fica, aby ho novináři neviděli. Vkrádá se nám na mysl strašná myšlenka. Kdo všechno, které bezpečnostní složky a jaké zahraniční agentury byly do tohoto děsivého spiknutí zapojeny? Proč český premiér vyzývá ke klidu a k